Milane, u tebe to podobně jako u Honzy Reska, akorát, že u tebe byla ta prodleva, kdy jsi byl pryč větší. Ty jsi odešel cca před 3 lety a teď se zvrátil zpět. Jak došlo k tomu návratu? Tak poslední půl rok, co jsem byl v Budějovicích, kdy vlastně se nepovedlo postoupit, tak jsem se pak dostal do kontaktu znova s mladším Honzou Starkou a nějak jsme se domluvili, že bych teď začal trénovat, aby se na mě trenér podíval, a nakonec to dopadlo tak, jak to dopadlo, a jsem za to rád. Byl hlavní důvod tedy ten, že jsi chtěl hrát první ligu? Tak to za prvý, to samozřejmě každý chce hrát ligu, když už je to v Čechách, a samozřejmě já po té zkušenosti, co jsem tady měl, co ten půl rok byl super, musím říct, tak jsem se těšil tady do toho prostředí, protože myslím si, že to tady je trošku něco jiného, než všude jinde, je to tady takový víc rodinný a musím říct, že zatím se mi tady moc líbí. Jaké bylo to angažmá během té doby, co jsi byl pryč? Ty jsi prošel italským klubem, Libercem, České Budějovice, jak na to vzpomínáš, jak to hodnotíš? Tak co se týče v Čechách, tak tam je to plus minus. No, neřekl bych, že to je všude až takový rozdíl, ale v té Itálii to bylo hodně zajímavé. Tam jsem hodně rád, že jsem si to vyzkoušel, ale já jsem rád, že jsem zase zpátky a že doufám, že zase navážeme na to, co tady bylo tenkrát, co jsem zažil já. Opět stejná otázka jako u Honzy Reska. Co kabina? Je tady vůbec ještě někdo, s kým si hrával? No, jsou tady asi tak 2 kluci, co teď tak jako přemýšlím, 2, 3. Takže se to tady hodně změnilo, je tady hodně mladých kluků, ale musím říct, že parta je tady super a zatím nebyl se menší problém. Jak jste se sehráli? Tak teprve včera jsme vyhráli první zápas, ale pořád je to všechno jenom příprava, takže já si myslím, že to bude dobrý a jsou tady šikovní kluci a myslím si, že do začátku té ligy, že to ještě vyladíme, bude to dobrý. Jaké jsou tréninky tady v Rakousku? Tak tady v Rakousku, já už jsem tady po druhý, takže myslím si, že tady je všechno super, je dobrý, že tady je český personál, takže cokoliv kdo potřebuje, tak to má. A spíš tady si myslím, že spíš o tom, je to tady hodně o těch zápasech, protože máme hodně zápasů, takže ty tréninky nejsou tak náročný už, ale zatím musím říct, že všechno super.